No a pak je druhá věc, ten pracovní rytmus, on při nejmenším člověku asi dodává taky pocit, že jako se to tak nezměnilo, kromě teda toho, že musí si člověk dávat pozor na to, když se léčí a leže, když má je špatně, bohužel a tak dále, ale že jak si to úplně nevykolejí ten způsob života, že jo? Protože to by asi bylo taky ubíjející. No tak záleží, no právě, to je právě ten ta individualita to, tady té nemoci, že každý člověk to má fakt jinak a někdo prostě do té práce přestane chodit. A ono hlavně, jakoby si myslím, není úplně fajn chodit mezi velký kolektivy, protože... To je dobrý, protože, tady moc sedí, není to v pohodě. Protože člověk nemá, že jo, imunitu a okamžitě všechno chytne a jakmile člověk onemocní, tak ta léčba se prodlužuje, to takový jako, že jsem si častokrát říkala, tak to je škoda, že jsem herečka, zpěvačka, že těch kolektivů opravdu moc za ten týden jako velkých nepotkám. No. No a řekněte mi ještě před tím onemocněním, když jste byla nemocná, tak vy jste byla takový ten typ, jeden typ, co chce tu obsluhu od toho okolí, aby pomohli. A pak je druhý, to jsem já jsem takovej ten jezevcoidní zalejzač, co jako chce zůstat opuštěnej někde v díře, protože jako vlastně mě všechno ruší. Teďka úplně nechápu. No ještě předtím, než jste měla tuhle diagnózu, tady jste byla nemocná, tak jste chtěla takhle péčit? Ne, vůbec. Ne. Já jsem byla naopak vždycky ten, já jsem jako doteďka hlavně ten typ, který i když je nemocnej, tak radši zůstane sám a bude si doma sám jako kníkat a sám si bude vařit tu polívku, když má 40 horečku a umírat u toho, než aby si vůbec Ježišmarja dovolil někomu zavolat a říct, prosím tě, přijeď mi dát nějaký prášek, mi blbě. No ale v tomhle případě to myslím nejde, nebo když... Ne, v tomhle případě už jsem se naučila, že když mi prostě blbě, tak potřebuji, aby tam někdo byl, protože to nezvládnu sama. No a ono vám to taky zasahuje do toho pracovního rozvrhu, že jo, ty jednotlivé terapie, ty jsou naplánované, ne? Jsou naplánované a díky bohu zatím my všichni v práci vyšli stříc, takže když vědějí, že to mám, tak se tam prostě... Ten den nic neděje, že se tomu přizpůsobí, až ten den potom, tak samozřejmě tam se to snažím neplánovat tak, že půjdu na chemoterapii v pátek, když vím, že pátek, sobota, neděle hraju v divadle, že jo, to prostě nejde, takže se to snažím všechno plánovat tak, aby se to dalo dohromady s tou prací a co nejlíp se to jako zvládlo v klidu, protože prostě nechci nic rušit, je mi to proti srsti. A vy máte oficiální loučení ještě v Přerově, ne? Jako, nebo už jste ho měl? Ne, to ještě kariéru. Co? No, já myslím, že to úplně oficiální nebude. Já jsem oficiální měl, já jsem ho měl teda v Londýně. My tady máme fotku, no, to, a tam vás skončilo nějak hodně. Tam nás bylo víc, přesně. Mě teda nevolali, ale bylo vás tam hodně, no. Jo, bylo nás tam víc, taky pan Štěpánek, jo. Pro mě to mělo takové jakoby historické spojení, protože já tím, že jsem tam vlastně šestkrát hrál za sebou, tak pro mě to bylo takový jako... Jo, to místo. To místo prostě bylo... Mělo to něco svýho a proto jsem rád, že to mohlo takhle být. Sice to nebylo při posledním zápase, ale říkám, ty okolnosti zase nějak prostě vedly k tomu, že tohle si myslím, že byla ta nejlepší varianta. Nejlepší varianta. Počkejte, my tady máme nějaký ukázky ze zápasů. Tak jo, tak jdem na ně. Se na to mrknem. Až nám to pustí, ale dřív to nepůjde. Tak, tady máme s Federerem. Tohle jsou teda, my jsme vybrali ty, kde jste úspěšný, jo. No, to jsem zrovna prohrál, to finále. Tohle. Jo. Ale tady budete mít dobrý úder. To bylo moc. To ne, úplně tenisová pozice tohle, ale... Tohle s Djokovicem. Prosím vás, tohle to taky jsem se chtěl zeptat. Ano. Tohle byl výborný úder. To bylo hezky. Děkuju. Náhoda je blbec, co? To se občas povedlo. Se zadařilo. Zadařilo. To je právě z toho Londýna. Ale ne, bohužel z letoška. Ne, z letoška. No, prosím vás, třeba tohle, když je to také dlouhá výměna. Ano. Že jo, tak člověk už má taky dost, ne, po chvíli. To má, no. Že si říká... Tohle ještě už dej pokoj, jako. A on je tam zase. A on je tam zase. Běhá. A zase. A teď třeba nějaký míče vyhraje, no to je. A nenapadá vás takový, jako, takový pocit marnosti v tomhle, ty nenapadal? No, někdy jo, to jo. Že jo. No, jasně. Tam člověk buší a on všechno zpátky. Všechno zpátky, nic neskazí a pak, když trošku jenom vám to nejde, tak vás hned zařízne. No tak on je to ohromný nápor na psychiku, to se ostatně, o tenise ví, protože tam člověk sám. Sám, že jo?
Já nemůžu střídat, že jo? No, no. Ukázat, že? No a nebo zí, někdo jiný přijde. Nebo zí záloha je líná a tu nemám balóny, to ale nemám to kam dávat. A na druhou stranu, tak určitě to mají všichni hráči, že jste měl soupeře, který jste jaksi měl menší respekt a větší respekt, taky podle té bilance, že jo? A byl někdo, z koho jste byl vyloženě znechucený, jako nemyslím, že byste s ním nemohl hrát, ale že jste si říkal, to bude zase robota. Jo, tak ono to, těchhle je spousta, no. Těchhle je hodně. To skoro není nikdo, že by člověk si řekl, jo, to bude dobrý. To vyťuknu a odpoledne, jo. To za hodinku jsem doma, to ne, to právě takových moc není, no, ale já jenom musím říct, že je superový, prostě, že všichni se mě furt jako ptají, že v té době, jako jak je, že ho Nadal, Federer, Djokovic, jestli jako mě to trošku nemrzí, jako že třeba bych mohl mít nějaký ten Grand Slam nebo něco bez nich. Ale zase na druhou stranu, já jsem měl možnost s nima se všema hrát, prostě minimálně aspoň dvakrát vlastně každýho z nich porazit, takže nestěžuju si. No ne, tak já ještě, abyste si stěžoval, člověče. Ale s těma dle to byla opravdu dřina teda, po každý to. Já vím, že jo. No a oni jsou, teďko pak je druhá věc. Jak jste se koukal na to, jak vždycky ty sportovní novináři o tom uvažují? Oni to různě hodnotějí a spekulujou a píšou nějaký taktický a psychický a tak dále. Jak jste na to koukal? Spousta trenérů je, no. No, spousta odborníků. Ale jak jste na to koukal? No tak oni některý mají vysvětlení, který asi je blíž pravdě a některý si tak jako blouznějí po svým. Ale jo, tak já jsem se to snažil spíš hodně filtrovat, jo. Protože to fakt člověk si nemůže nijak zabírat. To jsou věci, které ho akorát od toho odvádí. A píšou o tom všechny média. Jasně, jo. Ale ono i ty pozitivní, i ty negativní. Prostě člověk se musí snažit jakoby držet nějakou lajnu, aby to nebylo ani jako moc pozitivně naladěné, ani moc negativní. Prostě člověk si jede ten svůj plán a ty svoje věci, který sám ví, že dělá je správně nebo je o tom přesvědčený. A ono, jestli pak někdo napíše, že to nebylo úplně podle jeho představ, nebo to už je druhé. To už je prostě to no a co ty trenéři, by vás už štvala, ne? To ne, no to je takhle, no. No a druhá věc je, tak s tím trenérem člověk tráví tolik času, pak už asi i ta vzájemná únava chce to třeba změnu, tak se s někým domluvíte a teďko to není jednoduchý se s někým domluvit, ne? Každý někoho trénuje. Není, no, je to fakt složitý, ono jako najít takovou tu správnou jakoby chemii v tom týmu mezi těma dvěma, fakt není to sranda, no. Je to, a někdy prostě si ti dva sednou, jak se říká, prostě fakt na první dobrou a vydrží spolu fakt spoustu. Hmm. A potom prostě po chvíli člověk najednou zjistí, že ten člověk mu nemá třeba co dát, nebo si nesedí si i lidsky, to je strašně důležitý, protože ono pak vlastně v určitých fázích té kariéry si myslím, že ten hráč potřebuje zase jiný typ toho trenéra, že ono, když je mladý, tak spíš potřebuje někoho, kdo mu opravdu pořádně jako je velká autorita a stojí za ním a pak je zase v tom pokročilejším stavu je příjemnější, když je to takový víc jakoby kamarád, než někdo, než, kdo jako vyloženě ho každý diriguje. Den jako diriguje. No, no a třeba pohádali jste se, že jste na sebe řvali, ne, to jsi mě blbě poradil, nebo něco takového. Ne, tak já musím říct, že jsem asi je fakt moc velký klid. Já jsem to vždycky viděl tak, že prostě na tom kurtu jsem byl sám a že jsem si za to mohl vždycky sám. Samozřejmě, že on tam je od toho, nebo celý ten tým, nejenom ten tenisový trenér je od toho, že se snaží připravit toho hráče co nejlíp, co to jde, ale potom prostě na tom kurtu on tam sedí a jenom kouká, on nemůže udělat, to prostě tak to je a ono je to pak jenom zase rozptylující, jako co se tam s ním budu na dálku hádat. No to je pravda, no. A prosím vás, jak je to s jídlem? Třeba na jízdce před zápasem. Strašně těžký. Jak těžký? Tak nevíte vůbec, kdy budete hrát, to je strašně složitý. No ale dobře, ale třeba dejme tomu, budu hrát ve dvě, jo? No jo, ale to vy nevíte. Vy třeba víte, že budete hrát třetí zápas od 10 hodin. No. Takže mi řekněte, kdy to je. Dobře, ale tak já bych musel být pořád trošku najedenej. No. Protože jinak bych byl vzteklej, kdybych tam přišel hladový. Ano, to je ale pozor, to je pravda. No. Jo, a blbý údery, dobře, no, totál. No. No a zase nesmím být přejedenej, protože bych si mohl sklimbnout mezi gemam, abych tam jako... No takže, jak jste to řešil? No a teď si vemte, že máte ten první zápas, ten třeba trvá hodinu a půl, no. Teď jde další, tak vy si řeknete, dobře, tak teď si něco malého dám, abych teda nebyl nervózní, no. Podrážděnej, no. Oni začnou hrát a ono začíná 2 hodiny pršet. Jo, že se to odloží. No, a vy tam dobře, sedíte, tak já bych pokračoval v jedení.
No a co byste se dostal do toho, že byste si tam pak jako zdřímnul a no, oni ale vás to je vyhlásili. Pravda. Se napucnete, oni řeknou, no. Přestalo pršet a jde se na to, no. A jde se na to. Ne, fakt složitý. Tohle je fakt jedna z věcí, kdy si to moc lidí jako neuvědomuje, ale my to nemáme, že prostě začínáme v 6. Pár zápasů takových je, ale většina je, kdy prostě člověk neví, kdy jde hrát a musí prostě furt čekat, přizpůsobovat se a hlídat si to, anebo ten zápas před váma, se tomu jednomu z hráčů něco stane, tak on to skrečuje. Jo, tak to skončí. A vy zrovna zase futrujete tím. Vy jste uprostřed risota a... A člověk musí na kurt. A můžete říct, dobře, jak to dojím a hned jdu, ne? To zase ta televize nepočká. No dobře, já budu mít studený maso kvůli vám, kreténi. No. Dobře, ale a teď je druhá věc, a vy nemůžete normálně jíst, když také čekáte na zápas, tak jenom ne. Takový to lehký, jako no, k ničemu, jo. Ne? Ničemu, ještě navíc, člověk teď má nervy. No, nervy. Má nervy, takže to moc jako ani jíst nechce, že jo? To no, není jako, že by si dal jako, tak, no. A teď do sebe musí dostat to jídlo a ono většinou tak jako moc dobrý není, že jo? To jako... To, co může jíst před tím zápasem, to není jako svíčková řízek a tak. Pardon, no a svíčková řízek, to je jenom, když je hrací volno, ne, den volna. No, ale ne na turnej. To jako, na turnej to nejde, jo? To vůbec. Jak to? To nejde. To až pak člověk někdy na konci sezóny se vrátí, tak si dá tak jednu, dvě ty svíčkový a tím zase skončí. Tak si dal večer po turnaji, jako... Tak jo, ale, možná vyležím, to, ale to možná vysvětluje tu čtverku a... Tu... Jo, že jsem byl níž, tam, jo. No, to níž možná lehce. Zase jsem takže... líp jet, no. No, to je. Ale... Každý má něco. To a pak je druhá, když si lehnete, vrací se vám ten zápas? Jo, vrací. Vrací? No, to je takový jako, no, někdy. Ale já teda naštěstí jsem v tom byl docela dobrý, že... Jste usnul. Já jsem spáč, takže tohle mi nedělalo úplně problém, ale jo, jsou třeba zápasy, kdy člověk opravdu se to natahuje, teď skončí pozdě v noci. A ono zase neskončí jenom na tom kurtu, to je vlastně to, co vidějí lidi, že jo? Ale no. Potom jde z kurtu, teď musí, že jo, média, televize, musí nějakou rehabilitaci udělat, masáž, najíst se, no a ono se stane, že člověk jde spát třeba ve 3. Já vím. A teď ten spánek je takový prostě všelijaký. Já to znám a takhle někdy se zdržím taky, no. No. I bez zápasu, jako. A do toho a ta svíčková, to by nebylo já dobrý. Nemám ani rehabilitaci pak, no. No. Nikdo by mi ji udělal. Já musím no, rehabilitovat to. Sám potom. Ale ne, tak já jsem si vždycky říkal, to vlastně je pro tu životosprávu hrozný. Pak jsem si představil, když prohraju blbě třeba, takže se mi to bude honit hlavou, když to budou nějaký kanáry nebo tyhle ptáci. Taky a, se stalo, no. No a teďko leží člověk v posteli a pořád se mu to honí hlavou, že tam něco dělal blbě nebo to vidí, tak pak druhý den je nevyspalej na ten další zápas už zase. No jo, tak když jsou ty kanáry a tak nedopadlo to dobře, čeká, že jo? Tak už to moc nečeká, jo. Takže člověk si zbalí tašku a zase jo. Někam peláší dál. No a letí, ale furt lítat. Furt se lítá, furt. To je taky strašný. Každý týden aspoň dvakrát, no. Vždycky na místo a z místa. Furt. No a to je a taky hrozný, ty, furt ty letadla. Ne. Je to náročný, ono když pak člověk z toho jakoby lehce vypadne, tak si to jako daleko víc uvědomí. Vědomí. Ono, když je v tom procesu a opravdu jede týden co týden, tak já jsem to nazval, že to je fakt takový, jak když je člověk zavřený v pračce, prostě v tom buchu takhle se točí a jako moc neřeší, neví, ani nemá moc čas cokoliv sledovat. Ale pak, jak skončí, tak si to začne trochu víc uvědomovat a musím říct, že je to pak takový, jako že člověk si zpětně řekne, jak jsem to zvládal. No, jako, promlel. Mě by bavilo s nima hrát na babu trošku. To jde docela blbě, když vy musíte napsat ten program a oni no já bych mají napsal, ne, já bych napsal, že budu doma to. Oni by přišli, no, ale tam žena by odevřela a já bych tam nebyl. Já bych byl třeba za skříní. Tak to... A řekl bych, já jsem řekl, že budu na té adrese, ale musíš mě najít. Jo. Tak to byste měl jenom 2 pokusy. Jo. Protože při tom třetím už by vám to zakázali. No, že on je blbeček a nenajde mě schovaný. Jo. Já bych řekl, já s toho chci mít taky nějakou zábavu. Taky jsem zkoušel různý finty, ale nefungovaly. Nefungovaly, ne. Za ty roky člověk... Ne, tak mě najdi, já tady jsem, ale hádej, kde ne, Honza je. No. Chceš, abych ti načúral, tak mě najdi. No a ráno se vám chce tak, že ono to radši jdete a je to. No a kdyby přišel pot, abych řekl, teď je pozdě, přijď až večer. Tak on s váma ten celý den tam stráví, to je taky výborný, no. On by tam se mnou celý den běh. Když se vám nechce, tak on za váma chodí jak ocásek. On za mnou by chodil, pořád? No jasně. Když se to nepovede, on vás jako ohlásí, že prostě vás... On přijde třeba v těch 7 ráno no.
A vy jste třeba pozdě. Bohužel pozdě. No proč bohužel? No tak. No pro vás. Nebudu čekat, až přijde ochcadlo k mě kontrolovat. Bohužel, jo? No. A on bude s váma do té doby, než se vám znovu bude chtít? No já mu řeknu, dokud tady budeš, mě se chtít nebude. Budete mít hezký den spolu. To si nejsem jistý. No, no vy určitě já bych řekl, ne. Ček... Já myslím, říkám, že taky ne. Čekáš takže... marně, nic no. nebude, ale se cítím jako Sahara, mám pocit. Jo. No. No dobře, třeba celý den bych to dokázal, jo. Že ne. A půjdu si lehnout, řeknu, a půjdu spát, já nevím, no. kam jdeš ty, já jdu spát. No. Tak vy si půjdete lehnout, on tam s váma bude sedět. On by seděl jako jo. u postele. Mm-hmm. No tak to bych mu dal něco do žrádla možná. To by se mu chtělo na ten záchod. to není no. možný. Je? A on nemá nic jiného na práci, než takhle kolem mě lítat celý den? Asi ne, no. Že se vlastně vyhejbáte. Že se vyhejbáte a že to nejde, no. Za rok můžete dvakrát a po třetí už to nejde. A každý rok vám to vlastně vynuluje, jo. Takže se to dá. Už se mi taky párkrát stalo. No a tak to musí být strašná úleva, že tohle teď... Tohle byla asi největší, jako. Že jo? Fakt, no. Tak když jako lidi si půjdete, známí, kdy budete, jak no. budete, ale... To fakt člověk jde na večeři a teď řeší, jako jestli vůbec jako co napsal, kde musí být, jak to musí změnit, nebo ne. A oni vám dají avízo, že tam přijeli? Jako jsem na večeři a pípne mi najednou, jsem tady na kontrolu. Ne, oni vám dají až, že tam byli. Že tam byli? No, že. Jako v tom místě. Protože vy máte povinnost v tu hodinu tam prostě... Dobře, dají. Já bych řekl, v tuhle dobu budu v restauraci u Pelikána. Jo. A oni tam přijdou, oni si vás najdou. On přijde ke stolu, suverén. Když já udám restauraci, to, tak on... tam přijde. Jo. Já řeknu, zatím se mi nechce, on si sedne vedle. On si sedne teda. Vedle. Když tam nebude místo, on bude stát. On bude stát, přesně tak. Jo, já už ho začínám nenávidět, no. A... No, a vy takhle si užíváte tu večeři a jo, on tam takhle jim, stojí a, on... a kouká, jestli už jak... jo. Jo, taky. A já řeknu, pití si nedám. No? Ne, tak to bych zešílel. Tak já bych to nemohl asi možná dělat, protože já bych dohrál, že bych si a teďko pozor na kontroly. No a teď si vemte, že třeba po tom zápase no. se vám ten zápas nepovede. Jo. Jste pěkně jako vytočený. Teď se člověk celou dobu potí, že jo, přitom. Ano. Takže je v sobě nemá vůbec nic. A teď on tam za váma přijde s tím papírkem a teďka celou dobu potom, kdy vy jste naštvaný po zápase, tak s váma chodí. A čeká. Čeká. A teď třeba jsou dvě ráno, že jo. A on chce, abyste mu načural na papírek, aby ne, otestil. Ne, do kelímku. Do kelímku. 100 ml. 100 mililitrů. Přesně. Už to docela pamatuju, takže za to. To je hnusný sport v tomhle ohledu. No. 100 mililitrů. Tomu dáte a on vypadne a ten den je no, pokoj. Přesně tak. Takový proces. To člověk rozleje lahvičky, zavře. Zavře. Zapečetí. A když se nic neděje, všechno je v pořádku, tak vás neobtěžujou nic. Jo, to neví, oni nevolají. Nic. Ne. Jenom kdyby něco jenom bylo. Kdyby, tak ten telefon nechcete dostat. Tady ten no to je jasný. No a to teda, kolik jich je rejdí po světě, tak ono jich musí být dost, ne? Je jich asi spousta, no. Ono je to, samozřejmě třeba tady, když jsem byl v Česku, tak to měl na starosti, podle mě, jeden, možná dva tady kluci, jo. Co jako nikoho jiného, nikdo jiný za mnou nepřišel. Jo. By se, s těma by se to dalo domluvit možná, jestli jsou jeden nebo dva. No, oni jsou neoblomní, to jo. No tak oni mají taky tu prestiž, jo, že jsou ty kontroloři. Ne. Ne? Já nevím, já bych to nechtěl dělat, teda já jsem s nima ne, oni, jako... že se cítí důležitý, asi tak jo. aby asi jako jo, si no. nezadali nebo tak, ale je to něčím jako úplně šílenství. A pak ještě třeba ta krev do toho, že jo, takže vy jim dáte moč. Po každý ještě krev? Dost často, tak 80% ještě s tím přijde sestřička. Já, já nemám, hele, já jsem dával minulý týden, jako... Jsem se rozdal, už není. A to si vezmou jako ještě do skleničky, jo? Tak, tak. Čili vy dohrajete takhle, nevíde to, to stačí samo o sobě, vypocený grog je, on přijde, že chce papírek a ještě krev, jo? Jo. A co ještě chceš? Jako já jsem se úplně vydal, hele, a teďko... Ještě něco zbylo, tak on si... A když tam budeme sedět do rána, tak on tam bude do rána, dokud jo. mu to neto. Jo, to už byl případ, když jsme byli v Chorvatsku vlastně na Davis Cupu a teda to se nestalo mně, ale stalo se to vlastně Honzovi Hajkovi, co byl s náma tenkrát v týmu a ten prostě za boha nemohl. No. A, on, a my už jsme pak jako fakt nevěděli, my jsme potřebovali jet na hotel a on říká, mě to vždycky takhle jako pomůže, když si jdu zaběhat. No. Takže ten kontrolor
v kvádru, běžel s ním na ten hotel. Úplně vyřízený. Já bych s ním běžel k řece. Tak... Řece bych s Bohem! Ne, tak no, on s ním běžel na hotel. On s ním běžel na ten hotel, tam asi po hodině, co zase ještě seděli, čekali, tak se to teda povedlo. Ale to třeba trvalo, já nevím, 6-7 hodin. No já jsem... Tadhle ta zkouška. No voní, je cítit jako granule. Ale oni ty granule nevonějí tak úplně, oni jsou dost cítit jako. Ale tak psům asi voní. No psům určitě, jo. Piškot. To by mě nevadilo, kdybych mě říkal piškot. Ale tam je třeba postava kozí bobek. No tady, no kozí bobek. Tuli hořejší, badveruněk. Tam vlastně vždycky ty pejsci, který už jsou adoptovaný, tak k tomu dáváme to příjmení to toho příjmení. Člověka. Aha, jo, jo. Je adoptoval. A vy máte psa? Gump je můj pes. No, ale jestli máte ještě nějakýho. Ještě mám u maminky pitbull teriéra. Pitbull teriéra? Kevina. A taky jako nalezence, nebo ne? Ne. Ten, ne toho jste si pořídil jako funglovku. Ano, to byl nový štěně. Nový štěně. No, protože ono... No, to je drahý a znám několik případů, kde to ty lidi jak si finančně postihlo výrazně. To je pravda. No, to ono to není takto. No a třeba Gumpa toho vy máte teda jako k těm svým psům ještě, nebo to jenom tak? Ne, tak já mám Gumpa jenom Gumpa. Vlastně ještě ten kamarád, ten Kevin, tak ten je u maminky, takže vlastně aha. Se tak jako jenom chodí občas kamarádit. Kamarádit. No a z těch zvířat, co tam máte, z těch všech psů, tak tam jsou psy, feny ano. A tak dále, tak z toho pak se některý tak znormalizují, že můžou mít i štěňata a tak dále. No, určitě. Tak. Jo. A my se teda víc soustředíme na psy, který jsou starší, který jsou třeba dlouhou dobu v nějakém útulku a vlastně jsou tak jako zapomenutý tím světem. Takže se snažíme vlastně dávat na ty naše stránky, hlavně teda na Facebooku a ty stránky jsou poměrně dost navštěvovaný, takže vlastně se stává poměrně dost často, že si pro pejska, který je třeba v Brně, tak jede někdo z Prahy a tak. Jo. A vy teda děláte jenom psi a říkal jste, že jste dělali i kočky a koně? Jo, jako stalo se mi i to, že vlastně když jsme měli nějaký jako případ třeba kočičky, která měla nějakou vážnou operaci, myslím si, že měla nádor na mozku, tak to jsme nějakým způsobem na to dávali peníze. A tak, aha, tak. Ale oni pro ně jsou asi zase za nějaký jiný organizace, ne? Jo, to určitě. My se opravdu asi tak na 80, na 90%, možná ještě víc, tak soustředíme jenom na psy.